Tak, ahoj šefici. Jsem velký šéf a zdravím vás. Teď v tuhle chvíli je asi 14:30 ráno. Pokud poznáváte to místo kolem mě, tak je to náměstí IP Pavlova v centru Prahy. A jsem tady kvůli tomu, že za malý okamžik za mnou vejdu do stanice. My to pochopitelně nejezdí, ale půjdeme do tunelu. Tak pojďte se mnou. Praha je domovem jedno z nejrozsáhlejších a technicky nejpokročilejších systémů metra ve střední Evropě. Mnoho lidí využívá tento systém každý den, ale málo kdo si uvědomuje, jak složité a náročné bylo vybudovat takovýto podzemní systém. Pražské metro má 3 linky, které dohromady zahrnují více než 65 km tunelů. Tunely pražského metra se začaly stavět již v 60. letech 20. století. První úsek, který se otevřel v roce 1974, spojoval stanice Kačerov a Florence nad Rsce. Výstavba tunelů byla obrovskou technologickou výzvou. Praha leží na různorodém podloží, které zahrnuje pískovce, břidlice, žulu i jílovité vrstvy půdy, což výrazně komplikovalo práce. Tunely pražského metra nejsou jen prostory pro vlaky. Skrývají v sobě řadu technických zařízení, která zajišťují bezpečný a efektivní provoz. Potkáme zde například ventilační systémy, odvodňovací systém, napájecí vedení metra či nouzové osvětlení. Není tajemstvím, že tunely je vedeno také mnoho napájecích i datových kabelů, které zajišťují pohodlný chod města na povrchu. Tunely mají také svá tajemství. Některé tunely a celé podzemní stavby jsou veřejnosti zcela nepřístupné a mnoho lidí ani netuší, že existují. Přestože v posledních letech byla řada těchto objektů odtajněna, lze předpokládat, že se v podzemí města stále nachází řada utajovaných objektů, skrytých chodeb a propojek spojících různé části města. Během výstavby tunelu pražského metra bylo nutné nejen překonávat technologické výzvy, ale také ochránit historické památky. Středověký most objevený při stavbě stanice Můstek znají nejspíše všichni, ale například i při výstavbě stanice Národní třída byla objevena řada historických nálezů, které musely být pečlivě zdokumentovány a zachovány. Pražské metro dnes připraví miliony cestujících ročně, ale za každým tunelem se skrývá příběh technologických inovací, lidské dovednosti a odhodlání. Až příště pojedete metrem, vzpomeňte si na to, jaký obrovský kus práce a odhodlání byl nutný k tomu, aby tento systém fungoval. Lost in the darkness, a quiet stroll I sway. Subway train humming, distance to rumble below. Empty station, silent echoes, the only show. Secret shadows dance on the wall in this underground haven. I find solace and then send and fall. After missing bitter weather, after midnight, through the tunnels I roam. With every step, finding sinners.
Dobře, vidím. Tak možná bychom si ujasnili, jak vlastně došlo k tomu, že na takovou akci se mohl a co byste mohli udělat pro to, abyste si na ní dostali taky. Tak bod jedna, musíte mít štěstí. Bod dva, musíte jít na web fanshopu dopravní podniku, tedy fanshop.dpp.cz. A tam máte občas čas od času jízdenky. Když máte štěstí, tak tam je nějaká zážitková turistika ve pražském metru. Tu a tam i procházka tunelem, takže tam se na to můžete dostat. Já jsem si tady našel své úžasné televizní studium přímo v podchodu na muzeum, kde v tuhle hodinu ve 3 ráno není vůbec nikdo. Jako popravdu jsem čekal, že to aspoň někdo za mnou někdy projde, ale není tady opravdu vůbec nikdo. Já si myslím, že to je tak všechno, co... Jo, možná ještě, dejte se, ještě si myslím, že bych mohl zmínit, jak to vlastně v takovém tunelu metra vypadá. Jakožto člověk, který už tu a tam v nějakém tom tunelu byl, při nějaké evakuaci z vlaku nebo v nějakém železničním tunelu vysloužil a podobně, tunel metra oproti tady těm tunelům je čistá, pěkná, široká, dobře udělaná věc. Skutečně sucho. Tam je to všechno pevný, bytelný, zkontrolovaný. Že tam nenajdete schnělej pražec, když jsou betonový, je asi jasný, ale ani nic uvolněného, žádná špína, žádný zbytky stavebního materiálu. Čistěnky, vlastně docela bezpečné místo. Ono, jak se říká, že by to případně byl kryt, že by jako došlo na nejhorší, že by možná někteří lidé, co by se nevešlo těch ostatních, prostě seděli třeba i v tunelech nebo leželi a podobně. Já jsem si to nedokázal představit, vždycky to tam vypadalo tak jako stísněně, hnusně, ale ono je to vlastně docela pěkný místo, ne. Ale lejte se, některé ty místa v tom tunelu jsou fakt obrovský. Reálně, když jsem se tam tak kouknul z toho pohledu té kolejnice, ale upřímně, tunel metra je větší než moje ložnice. A tím nemyslím na dílku, ale na šířku. No, to už je úplně všechno. Takže díky za shlédnutí a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj.